Dobrý večer, vážení diváci televize Barandov. Vítejte u nedělních zpráv. Já vím, Nedělní zprávy nejsou přehledem toho, co se událo v neděli, aspoň v podání mém na televizi Barandov, ale hlavně budu hovořit o tom, co nás čeká v příštím týdnu, co nás čeká a nemine, nebo co očekávat můžeme. Tak a já to velmi rychle schrnu. Hlavní událostí dne celosvětově nebo týdne měsíce je samozřejmě pandemie koronaviru. Nevýjímaje Českou republiku. Ta tak je. V minulém týdnu jsme zažili nejhorší týden, nejhorší týden epidemii od jejího vypuknutí, což bylo na jaře minulého roku. Ano, už to bude skoro rok, co se potýkáme s epidemí, s pandemí koronaviru. Už to bude skoro rok. A ta situace se stále zhoršuje. Minulý týden byl nejhorší. Vládní činitelé nám říkají, že ty mimořádně špatná čísla Počtu nakažených, hospitalizovaných a podobně jsou dána tím, že jsme se o Vánocích setkávali. Já tady dlouhodobě říkám, že to není pravda, že lidé nejsou vyníky této epidemie, že lidé nejsou viníky toho, že epidemie v Česku postupuje velmi rychle. Vníkem je vláda a velmi pomalu zaváděná opatření. Lidé jsou disciplinovaní, nemůžeme říci, že nejsou. Ano, jsou samozřejmě některé výjimky lidí, kteří nechtějí, nechtějí nic respektovat, je jim to jedno, anebo považují covid za chřipečku. To vyloučit samozřejmě nemůžu, ale ve valné většině lidé disciplinovaní jsou. Tak a naše vláda příštím týdnu, konkrétně zítra, bude jednat o zhodnocení tedy vývoje epidemie a funkčnosti těch opatření. No, od ministra Blatného jsme slyšeli, nebo od představitelů naší vlády, že příštím týdnu by mělo dojít ke zlepšení. Ke zlepšení situace, že ta opatření, která tedy začala platit po novém roce a také to, že přestali tedy lidé jezdit navštěvovat se svácích zaberou a příští týden ta situace bude lepší. Já nevím teda, jestli je to realistické očekávání nebo není, ale to bych měl uh, jaksi křišťálovou kouli, abych vám na to mohl odpovědět. Nicméně já žádnou křišťálovou kouli nemám. Můj názor znáte, já jsem mírný, Pesimista. Ale vláda tedy bude v pondělí hodnotit o tom, hodnotit to, co se děje a jaké jsou vyhlídky. Mimochodem musí, protože buď příští týden, ale nejpozději začátkem toho dalšího týdne, bude muset předstoupit před poslaneckou sněmovnu a požádat o prodloužení nouzového stavu. To je událost příštích dnů, která nás čeká. Protože bez nouzového stavu by se všechno otevřelo, všechno rozvolnilo a nemusíme mít být velcí epidemiologové, abychom věděli, že v takovém případě by jaksi nákaza znova explodovala, což by znamenalo spoustu zbytečně mrtvých. To je prostě železná logika a to si vláda nemůže vzít na odpovědnost. Takže ty důvody, pro které bude žádat prodloužení nouzového stavu. Ty už si pomalu sepisují a já si myslím, že koncem tohoto týdne je uvidíme. Takhle, bude okolo toho určitě velká mela, opozice bude naštvaná, protože jednou z věcí, kterou vláda moc dávat nechce, jsou data. Argumenty pro to, proč se postupuje tak, jak se postupuje. Z Ministerstva zdravotnictví těch dat příliš mnoho nechodí. Ano jsou veřejně dostupná data, ale taková ta makrodata, kolik je očkovaný, kolik je nakažených, kolik je testovaných, ale nějaké velké podrobnosti, to z ministerstva zdravotnictví novináři tahají jak schlupaté deky v uvozovkách. Já jsem tedy zvědavý, co z nich vytáhnou poslanci, protože novinářům se to moc nedaří. Jako minulém týdnu i příštím týdnu bude samozřejmě očkování tématem číslo jedna. Všichni víme, že očkování je to řešení, které nás této šlamastiky vytáhne. Ten způsob, jakým Přeskočíme do normálu. Do normálu před pandemí, kdy budeme chodit do divadla, do kina, děti budou normálně chodit do škol, nebude všechno jenom přes internet a budeme moci chodit nakupovat nejenom potraviny nebo drogery, tak jak je to teď. A bez očkování to opravdu nepůjde. To prostě všichni víme. Ty složitosti s dodávkami očkovacích látek od firmy Pfizer a Moderna, to víme, to jsme si vysvětlovali a Evropská unie se snaží to řešit. Snaží to řešit, tedy řešit. Řešení je pouze to, že se zrychlí dodávky. V příštím týdnu dodávky vakcín do České republiky by měly pokračovat a já budu doufat, že... <laughs> že jich bude hodně, že jich bude pokud možno tolik, abychom v krátké době dokázali očkovat zdravotníky a dokázali očkovat zejména seniory a ty lidi, kteří jsou těžce nemocní, protože ti jsou také nejvíce ohrožení. Tak. A co nás čeká v politice? V politice nás čeká obvyklé hašteření, obvyklé sebevědomí Andreje Babiše, který se v uvozovkách z toho počítání boxerskou terminologií řečeno spamatoval. Uh, Já když řeknu to počítání, tak to je ta situace v říjnu a začátkem listopadu, kdy Andrej Babiš byl zcela evidentně v šoku, co všechno se děje, co všechno se stalo, jak dopadly volby krajské, jak tvrdě na nás dopadla epidemie, když ještě před několika týdny byl přesvědčen o tom, že je všecko v pořádku, tak byl boxerskou terminologií počítán. Z toho počítání se dostal a boxuje si svůj životní premiérský zápas dál, aniž by na sobě dával najevo jakékoliv slabosti. Tak tuhle tu sebevědomí lze očekávat a vztek opozice také. Já si myslím, že každý den vám budu říkat něco peprného o politickém hašteření a různé citáty a podobně. Tak. Na straně opozice se schyluje v pondělí nebo v neděli v noci snad by mělo být uzavřeno hlasování pirátů o vstupu do koalice se starosty a nezávislými. Oni vymysleli, že do příštích voleb, které budou nejpozději 8. a 9. října, půjdou společně dohromady s pirá piráti a starostové. Starostové a nezávislí. To vymysleli a nechali si tu koalici, tedy ten princip schvalovat e, svými stranami. Starostové, ty už to schválili, to je dobrý, ty už to udělali ve čtvrtek. A Piráti to tedy schvalují dnes a v noci by to měli ukončit a zítra by měli říci, jak to teda dopadlo, to jejich hlasování. Piráti jsou strana moderní, takže hlasují po internetu a tak. Já teda nevím, jo, ale to spojení starostů a Pirátů zcela evidentně více vyhovuje starostům. A víte proč? Takový jednoduchý důvod. Starosty mají lidi rádi. Ano, starostové obcí a měst dlouhodobě požívají daleko větší popularity než třeba poslanci, prezident nebo členové vlády. No a když se na kandidáce Pirátů a starostů společný objeví starosta, a je tam napsáno starosta toho a toho města a té a té obce, tak lidi k němu mají důvěru. A Piráti se bojejí že je starostové překrouškujou, jako přeskákají. A vymýšleli spoustu věcí, jak by se to krouškování dalo zhatit a podobně. Nicméně já si myslím, a teď je to tedy věštění z té křišťálové koule, že to piráti schválí. Když už to jednou řekli, tak to udělají. A možná, možná se díváme tady na té fotografii na vítěze příštích voleb. A poslední poznámka, kterou budu věnovat zdravotnictví a očekávaným událostem příštího týdne. Já si myslím, že každý den příštím týdnu budeme bedlivě sledovat počet hospitalizovaných lidí, počet lidí v těžkém stavu a bohužel budeme bedlivě sledovat i počet zemřelých. Hovořím o kapacitách zdravotnictví. Víte, ono se říká takové řečení, že řetěz je tak silný, jak je jeho nejslabší článek a kapacity zdravotnického systému jsou to nejohroženější. V uvozovkách řečeno to úzké hrdlo, anebo ten nejslabší článek toho pomyslného řetězu. Protože samozřejmě žádné zdravotnictví není bez hranic. Každému zdravotnictví nebo zdravotnickému systému jednou dojde počet lůžek, jednou dojde, už nebudeme mít více sestřiček nebo lékařů. To je prostě logické. A myslím si, že příštím týdnu se budeme blížit hranici hranici snesitelnosti. Protože do nemocnic zamíří lidé, kteří byli nakaženi v minulém a předminulém týdnu a jak víme, ty byly rekordní. Ale skutečně určité procento lidí, kteří se nakazí v nemocnici se ocitnou. Budeme doufat, že to pomyslné, pomyslná hladina nepřeteče. <laughs> nepřeteče a naše zdravotnictví to zvládne. Budeme v to doufat. Tak, vážení diváci, já vám moc děkuji za pozornost. Za celý týden... Mějte hezký zbytek neděle a zase zítra.